Za slunečného počasí proběhl na vlakovém nádraží Kutná Hora město regionální den pražské integrované dopravy. Akce vznikla ve spolupráci s Českými dráhami a s podporou Středočeského kraje. Podle mě důležité si ukazovat, že veřejná hromadná doprava má velké místo v té dopravě jako takové, protože například třeba když jdete vlakem, tak můžete uspořit až 2/3 emisí oxidu uhličitého, než když používáte auto. Takže si myslím, že tyto různé akce, které podporují rozvoj té dopravy veřejné, jsou důležité. Návštěvníci akce se mohli těšit na projížďku historickými i moderními vlaky nebo se projet speciálními autobusy a zejména děti si pak mohli užít jízdu drezínou. Páková drezína, kterou tady můžou cestující si vyzkoušet, je unikátní drezína, kterou provozuje vlastně Středoměstská železnice nebo Středoměstská dráha, která s námi spolupracuje a velmi často na našich akcích se vyskytuje. Je to velice zajímavá záležitost, která je sestrojená právě pro tyto účely. Je to drezína, která nikdy nejezdila v normálním provozu, ale je to replika vlastně. Téměř před rokem se Kutnohorsko včlenilo do společného integrovaného systému Prahy a Středočeského kraje. A přestože na regionálním dni pražské integrované dopravy v Kutné Hoře byly vidět různé retro soupravy, moderní veřejná doprava se stále posouvá a zlepšuje služby i komfort pro cestující. Velkou událostí je chystaná autobusová soutěž, kterou právě Středočeský kraj vyhodnocuje. Provoz má být pak zahájen od prosince 2024. To vyjedou do kraje už autobusy s regulovanou bezemisní normou, to znamená, že bude Středočeský kraj splňovat normy nařízení 1370 o procentu bezemisních vozidel, samozřejmostí je nízkopodlažnost, informační systémy, odbavovací systémy, v některých případech i připojení k internetu a tak dále. Na regionálním dně pražské integrované dopravy v Kutné Hoře se návštěvníci rozhodně nenudili, stále bylo totiž co k vidění a ani o zábavu a o jídlo a pití nebyla díky řadě stánků s regionálními potravinami nouze. Ondřej Švec, Televize Praha.